Čau ahoj, dneska si uděláme takovýhle parádní hruši. Jsou plněný oříškama a jsou opravdu luxusní. Tohle je danča, tohle jsem já, já budu kuchtit. Použil jsem tři hrušky, který si oloupeš normálně škrabkou, nebo jestli to zvládneš nožem. A ufikneme ten spodek, aby stály směrem nahoru. Budeme pak taky dlabat, ty odkrojky jsem si nakrájel na malý kousky a budeme používat pak k plnění toho vnitřku. Teď jsem použil žičku, takhle jsem vydlabál, šup s tím do misky a tady ty výdlapky a odkrojky, jak jsem říkal, jsem použil právě na to plnění. Poslední hruška, teď oříšky, normálně vlašáky, pašáky, jsem nakrájel nebo nasekal takhle nadrobno, určitě na to budou použít nějaký přístroje, Tohle už jsou rozňahňaný ty vnitřky a odkrojky. Přidal jsem med, předehřál jsem troubu na 200 stupňů, přidej z kořici do té hmoty, pořádně to promíchej a budeme je balit do listového těsta. Udělal jsem si takovýhle tři čtverečky a pak proužky, kterým ty hrušky budeme obalovat. Teď už je tady plnění, takže zamíchaná směs a Kterýma naplníš ty vydlabaný hrušky a postupně je posadíš doprostřed toho čtverečku listového těsta a jdeme balit. Já jsem byl takový trošku nešikovnej, ale pak se zadařilo. Takže ta první nevypadá úplně jako fešně, ale ty další si musím pochválit, že se mi celkem povedly. Takže takhle ty odkrojky nebo ty odkrojky ty proužky toho listového těsta budeš omotávat kolem do kola hruši. A jako finále si připravíš takhle žloutek, pořádně ho rozkvrdlat, nebo jak se to říká, a tím žloutkem budeš potírat takhle ty zamotaný hruši. Hezky do kolečka, já jsem použil tady tu Špachtli nebo co to je mašlovačku. Do trouby, pak jsem asi 20 minut. Možná bych to tam nechal i trošku díl, ale to poznáš, jak to bude hezky zlátnout. A v finále takhle polejt medíkem. No mrkej na tu parádu. Fakt luxusní sladká dobrota, která v tomhletom počasí je naprosto pecka. Jestli se ti recept líbil, dej mi tam prosím tě like. A napiš mi do komentáře, jestli mám připravit další recepty. Nezapomeň taky kanál odebírat. Měj se krásně a čau, Lukáš.